Kterou právě teď dokončí. Teď jsem sám zvědavý, co v sestavu, jak už jste to viděli, tak máte aspoň porovnání a ty plánové ještě můžou ukázat, co u nich té týmového létání, což je strašně těžká záležitost, protože ten odhad vzdálenosti v těch velikostech letadel je prostě něco, co já úplně nechápu a nikdy mi moc nešlo. Tak teď oba dva zapínají ten kouřový prvek, aby jste na fotkách měli ještě hezčí, velice větší prvníky. Přeci jenom jako podání těch pánů předtím si myslím, že tohle to je. To je takové to zahřejvací prolétnutí, ne, podobné prvky. Půlopení, teď bude výkruh, anebo možná dokonce pánové pojď na zádech, tak ne, je to tak, výkruh. Zpátky k zemi, opět oba dva za sebou, teď můžete slyšet, že jedni kruhy mě běžel na minimální výkon. Pánové vám zároveň ukázali, že není potřeba říkat takzvaně furt na plný plyn. Ta práce s tím výkonem je důležitým prvkem při samotném létání, protože držet plný filozofka umí každý, ale pracovat s tím plynem tak, aby to vypadalo reálně. Připravte foťáky, protože teď to bude nízký průlet i s kouřovým efektem obou dvou strojů. Krásná podmínka. Samozřejmě to letadla v tom markingu, jak to vidíte, v tom červeném, to není nějaký výmysl hrzy, energina, to je opravdu reálná předloha. Takhle ty stroje létají ideálně. Jo, protože ta turbína musí stát furt. Jakmile se stane sát. A komplet návrat nad plochu, další z nízkých průletů. Letadla Royal Air Force, tak jako opravdu existují v reálné předloze, včetně toho pomalování na toho, jak říkáme, markingu. A je vidět, že pánové spolu opravdu mají nadítáno hodně. Oni tady tráví totiž Check Heaven posledních víkendů docela dost často a hodně. Jejich manželky jsou naštěstí natolik tolerantní, že s karavanem sem vyrazí do nějakých určitě velmi a docení, že s tím využít ten zážitek, který jim poskytuje vlastnání s něčím, co má hodnotu pěkného osobního automobilu. No a teď se trošku bojím to, že uvidíme takový ten prvek, který vydáváme na velkých airshow, takže připravte kamery a foťáky, protože jeden výhok zprava, druhý výhok zleva a bude to podle mě takový ten manévr, kdy se oba dva mění ty prostřed pochy. Jen tak velice pěkná podívaná na místo nožového letu. A určitě zasloužilo ten váš potles, který vznikl spontánně, za co jsme moc rádi. Protože ač to jsou hračičkové a ukazují vám tady tyhle ty show, tak to dělají hlavně pro vás. A vy jste také viděli něco z toho jehlých koníčku. Navíc se nás čeká zřejmě návrat na plochu a čelní důlem opět do té formace. Pánové to mají hodně slétané. A opět si všimněte, že stojí tam 23 lampovodí a jeden takzvaný koordinátor, tak trošku pomočku dává pozor na to, co se na nebe vlastně odehrává. Protože z vlastní zkušeností vidím, že v tu chvíli se soustředíte na ovládání toho letadla, koukáte na to svoje a to okolí, ano, sledujete podvědomě a periférně, ale ne úplně do pevně a proto je dobré, když se tam ten třetí člověk, který případně nějakého zaváhání, kdy vás na to upozorní. Jinak jsme se samozřejmě s pány včera bavili o tom, jak drahé je provozovat tento koníček. Oni říkali, že za víkend propálí nějakých 20 až 30 litrů paliva, což jsou nějaké 4-5 startů. Tak už jakože není moc a právě tam vznikla ta informace, že ne vždy je potřeba používat ten jetfuel, kerosin, přimíchávaný olej, ale že je to letadla a přesně tak se dělí v tuhle chvíli, velice dobře vypadají na naftu. Takže ať se to nezdá, tak v tuhle chvíli tyhle ty drahé jety za 400 tisíc s turbínami, které mají tak někde okolo 23 kg, letí na naftu s přímesí oleje. A letí velice výborně a tohle jsou
poslední rozlučovací manévr, teď jde k vysunutí podvozku. Pánové, opravdu velice pěkně snědaná skupina, ukázali nám zase trošku jiné prvky, než jsme viděli v té předchozí skupině. Nám zbývá už nějakých 15 minut do konce toho prvního dopoledního pokoje, aby jsme to mohli nazvat. Můžete si všimnout, že podvozky jsou vysunuty. Letadla se dostávají do takzvané přistávací konfigurace. To znamená, dochází k vysunutí těch strachových klapek, který to letadlo zbrzdí a umožní letět trošičku pomaleji. A teď už pány nebudou rušit a bude následovat samotné přistání. Po mně půjdu jeden po druhém, protože přece jenom si blížit se na jedno, to bylo hodně lidé. Že to druhé letadlo bude pouze prolet, ale do těch přistávající něco to tak občas dělá. A druhý den tady, ať se to nezastavuju, že by chtěli, že to je od jedná po extrémní. Takže úplně na hovno. Ale hlavně, že je to arrogantní firma, která je hrozně zelená, ale nevím, jako, tak nevím, našel bych to, našel bych to. No k tomu není co dodat. Honza Hofmann, Martin Pasáček a nádherné makety výhovů. Opravdu velice pěkné týmové lítání, mohli jsme vidět skupinu na nebi, opravdu není to jenom výsada a velký letadel, ale už je modelá, že se použít do takovýchto kousků. A to je odpolední pauze, která bude za nějakých 15 minut.